Krásné odpoledne vám přeje od mikrofonu Rádia Ostravan Kači a já zdravím všechny posluchače speciálního vysílání o nenahraditelném Davidu Stypkovi. V rámci tohoto vysílání jsem se vypravila za naším dnešním hostem a není jim nikdo jiný než oblíbená zpěvačka Eva Farna. Evi, ahoj! Ahoj, zdravím všechny! Právě hlas Evy Farné je totiž nedílnou součástí asi největšího hitu Davida Stypky Dobré ráno, milá. A právě to je jeden z důvodů, proč my jsme si tě, Evy, přizvali k rozhovoru. Tak já se tě zeptám, jak vlastně jste se s Davidem seznámili a kdy proběhl ten první kontakt? První kontakt proběhnul ve studiu u Martina Ledviny, kdy mi Martin Červinka, což byl právě člověk, který se dá říct objevil Davida a chtěl s ním natočit desku, tak mi zavolal, že tam je jedna písnička, kde by prostě byl jako duet a že by vlastně David chtěl zkusit, jestli bych to byla já. A šla jsem do toho studia, naspívala jsem to a prý jsem jako vlastně byla už několikáta, která to zkoušela naspívat a říkám, tyjo, to je jak nějaký konkurs, to jsem nikdy nedělala, dobře, no tak jo. A naspívala jsem to a že pak teda přijde David a že si to vyzkoušíme spolu, jak to jako funguje, ta písnička a to. A on přišel a vlastně byl jako šťastný, že to funguje, že to je tak, jak to chtěl a že by strašně chtěl, aby to takhle vyšlo. Tak tam jsme se seznámili a hlavně já jsem vůbec nevěděla, kdo to je. Takže já jsem si říkala, aha, no tak Martin Červinka, nějaký nový objev, tak to byl nějaký mladý kluk prostě. Jako. Ale hrozně se mi líbila ta písnička, jak jsem říkala, tak na základě té písničky do toho jdu, i když prostě jsem Davida neznala. Teď říkám, tak jako má takový mužný hlas, ale to bude nějaký prostě čerstvý objev. A ono se ukázalo, že objev jako je prostě chlap, který má 3 děti, že jo, a takhle. Takže a bylo to neuvěřitelné setkání a vlastně dost osudné, protože jsme se s Davidem skamrádili a ne s každým, s kým máte duet, jste jako přátelé, že jo, to tak jako nefunguje. Ale fakt tady si myslím a troufám říct, že jsme byli a jsem ráda hrozně, že můžu na koncertech zpívat tu písničku Dobré ráno a že aspoň skrze ní vlastně toho Davida pořád tady vlastně každý víkend mám pocit, že jsem s ním, no. A jak dlouho už to vlastně je, kdy jste natočili tu písničku? Jestli se nepletu, tak 2016-17, takže 4-5 let už, no. A ty jsi to slyšela v tom původním znění od Hanky Kopřivové? Vůbec. Já jsem vůbec nevěděla, že to zpíval někdo vlastně předtím. Aha. Já jsem myslela, že to je moje nová písnička. Aha. Naspívali jsme to a pak, když jsme se jako skamarádili s Davidem, šli jsme prostě na pivo, tak mi vlastně řekl, že ta písnička už má 10 let a že to zpíval tady. A říkám, cože? Aha. Tak ty vogo, kámo, to vůbec nevím. A říkám, tak proč prostě to mám zpívat? Já jako neblbý. A vlastně jsme se o tom bavili až později. Já jsem to zjistila, když jeho fanoušci vlastně psali, srovnávali pochopitelně. Já jsem vůbec nevěděla, že v takové situaci trošku jsem, takže jsem nevěděla, že vlastně David už i předtím prostě tvořil a měl tady své publikum a taky, což je neuvěřitelné, protože že jsme vlastně ze stejného regionu a mohli jsme se tady několikrát potkávat a míjeli jsme se, no. Tak jsem ráda, že se naše cesty potkali, ale nevěděla jsem to, že takhle byla předchůdkyně. No já právě vzpomínám na Svícen Festu, to je takový jako proslavený festival u nás ve Frýdku Místku, kdy to zpívali a byla to už tehdy, to byla teda hitovka. A já jsem strašně ráda, že vlastně asi díky tobě ta písnička dostala větší šanci na to, aby se dostala do rádií, aby se dostala do širšího povědomí publika a teďkom vlastně razí všechny rádia. Ano, je to fakt, je pravda, že se to chytlo a že je to hit a na těch koncertech, když to hrajeme, tak to je vidět, že ty lidi to znají z těch rádií a jsem, jestli to tak je, že jsem se nějak mohla k tomu přičinit, protože jsem fakt, jak říkám, nevěděla, že to existovalo i předtím, tak jsem jenom ráda, protože ta písnička se toho zaslouží, prostě tu pozornost je krásná a samozřejmě i sám David, který se dostal do povědomí víc lidí a začaly ty písničky jako prostě fakt fungovat a vůbec neboj, celá deska a tak, že pak přišly anděle a tak dál a jsem hrozně ráda, že si lidi o něm dozvěděli, ačkoliv si myslím, že nedostal od života delší šanci na to, aby byl úplně jako taková ta fakt jako ačková hvězda, kde prostě všichni vědí, zpívají všechno a chodí na koncerty. Ale myslím si, že to lidi pocítili, že to prostě pocítili a že i když odešel, tak vlastně ta vlna té podpory a toho, jako kolik lidí zasáhnul a kolik se dotknul jako do hloubky, tak vlastně neuvěřitelně velká. A to je někdy mnohem důležitější, se dotknul lidí jako do hloubky, než povrchně všech. A to nejde asi vůbec. A on to prostě uměl. Jak skrze hudbu, tak skrze to, jakým byl člověkem. Takže všichni ty fanoušci, kteří fakt poslouchají jeho písničky,
poslouchají ty texty a zároveň lidi, se kterými on se potkal, tak myslím, že všichni byli jim jako nesmírně dotknutí. A to se nedaří vůbec jako každému, ani fakt jako hodně, hodně slavným ačkovým zpěvákům. Takže myslím, že měl dár prostě, no. David toho měl hodně před sebou, to každopádně, ale myslím si, že tím vlastně, co vytvořil za tu dlouhou, jako relativně dlouhou dobu, co já ho znám a co ho známe my tady právě ti frýdeckomístečtí, tak zůstane v našich srdcích a je tady pořád a zůstane i v těch, kteří ho poznali později. A teďkom vlastně ty už si slyšela určitě nové album, které vyšlo před dvěmi třemi dny, album Dýchej. Jak to na tebe působí? Co to v tobě vyvolává za emoce? Jak na to reaguješ? No je to síla, tak samo o sobě je to síla, když vlastně víte, že si jdete poslechnout desku, která bude výjimečná, protože prostě vám zpívá někdo písničky, které jste ještě neslyšeli a za zároveň to, že už tady není, takže to je vždycky jako neuvěřitelná síla a ještě se to násobí tím, že všichni víme, že David byl talentovaný a že to, co jako tvořil, prostě je hodnotné a kvalitní. Takže já jsem tu desku slyšela poprvé už během natáčení Andělů, to znamená v květnu, kdy jsme si s Benji tu desku pustili, nebo oni mi to jako pustili ještě před nějakými finálními úpravami, tak jsme jenom prostě seděli a poslouchali a brečili a byl to strašně krásný, intenzivní moment. A pak jsem ji slyšela ještě taky asi před 3 týdny, kdy jsem dostala už teda finální mastery. A je pro mě třeba neuvěřitelně strašná síla třeba ta písnička Mňam, jo? Tam jako je prostě krásná to, že tady je to místo úplně Mňam. A on mi to posílal, David, jenom jak to naspíval, prostě, že má novou písničku, ať mu řeknu, protože si o něm myslím, že je vlastně hrozně jako temný a spíš depresivní a koukej, co teďka tvořím. A poslal mi to před rokem a něco, nebo ani ne možná, jako no, na podzim nějak mám pocit, abych se nespletla. A pustila jsem si tu nahrávku, co mi poslal do Messengeru a prostě je to ta nahrávka, která na té desce, protože už to nestíhnu naspívat znova. Jasně. Takže je to ten demáč, který on, až mi tam psal, jako nevšimej si toho, prostě skřečí mi hlas, už jsme tady večer na soustředění a já říkám, Ježíš, ty to je úplně boží, to vůbec neří a je to skvělá věc. A fakt nakonec slyšíte prostě rok pozitu, která vyjde úplně s tímhle, protože už se to nenatočilo znova. A ještě mi psal, že prostě, že víš, to není dokonalé, že už prostě tam jsou už 4. den na soustředění nebo co. No prostě úplná, jakože takové momenty jsou pro mě silné. Já nevím, jsem samozřejmě, jsou přenosné tím, že to lidi třeba tohle jako nezažijou, ale stejně si myslím, že i pro člověka, který není jakkoliv zainteresovaný zas tak jako do přátelství třeba s Davidem, tak to je síla prostě. Už jenom tím tématem, že David byl, myslím si, do té doby docela tak jako přemýšlivý, docela někde jako takový zárumčivý a občas jako depresivní člověk, že vlastně řešil ten svět je prostě v hajzlu. Tak jako někdy mám pocit vlastně. A obrátil, protože dostal od života jakoby druhou šanci a teďka úplně ta deska je vlastně strašně pozitivní, plná naděje a jako ty vogo, co jsem řešil prostě, že život je nádherný. Přesně. A pak tyjo čau jako. A vlastně ale jestli tohle má zůstat jako jeho poselství, jako to, že dostal tu druhou šanci, teď už tady teda není, ale jako by to uvědomění přišlo a byla tam blízkost té smrti a že v takové relaci natočil takovou desku, tak si myslím, že to je hrozně jako odkaz, který tady on měl nechat. Vlastně, že je pro mě síla to, že tak přemýšlivý, zadumčivý člověk vlastně ve finále nechal tak pozitivní odkaz, že ne depresivní nebo smutný, ale vlastně hrozně jako plní naděje, no. A to klovouk dolů vlastně před klukama Benjis, kterým se podařila celá ta práce dotáhnout, celou ji dotáhli až do samotného konce, protože jak říkáš, ty nahrávky vznikaly fakt za chodu, někde na soustředění, ale když my to posloucháme, tak tam je to dokonalé, jako tam je ta spontánnost, to, co on měl v sobě a tam vlastně nebylo potřeba ani jako nic víc dodávat. A teď vlastně kluci Benjis najednou, když David odešel úplně náhle, nikdo to nečekal, tak oni zůstali sami. Co ty říkáš vlastně na jejich spolupráci teďkom s Kateřinou Marií Tichou? Já si myslím, že to je super, že se spojili, přijím to dobré spojení. Káťa je vlastně, myslím si, i nesmírně fakt jako talentovaná jak textařka, tak vlastně jako, že dělá
dělá písničky, které jsou jako znějí organicky, to znamená, že k tomu hrozně hodí ta fakt jako kapela, která si dobře hraje, což měl taky David, vlastně tu organičnost v té hudbě. A to si myslím, že to vlastně spojuje, zároveň tam je ten něžný prvek, prostě vlastně si myslím, že to dává smysl a jsem strašně zvědavá a těším se, až to uslyším naživo, já jsem je spolu neslyšela, ale prostě pojí je neuvěřitelná jako historie a vzpomínky s Davidem a tak a teďka mi všichni vytetované to dýchej a je to takové jako, že jako myslím drží ta blízkost skrze toho Davida, držím jim palce, aby jim to hrálo, aby to fungovalo dobře, protože i Benji sami o sobě prostě a jsou hlavně tak skvělí kluci a skvělí muzikanti, jakože já vždycky tak ráda vidím prostě a strašně bych jim přála, aby právě takhle jako dál pokračovali jako kapela, no. Je to, jsou super, že to takhle dotáhli a že ten odkaz Davidův tady pomohli jako fakt dotáhnout. A ještě s takovým vším kolem, jako co nevím, jestli lidi vědí, ale že celý prostě v pozůvkách hashtag dělám jako, že je a že vlastně dokud nedokončili tu desku, tak si nechali prostě fousy a takové jako věci, takové pojící prvky, které jako nedělají sidemeni, které jsou najmutý do kapely, ale to prostě dělá kapela. A oni jsou jako kapela, no. Oni jsou rodina a vlastně tak vždycky jako tu cestu, kterou ušli, tak je to spojovalo blíž a blíž a vytvořilo to mezi nimi neuvěřitelné pouto, že to prostě fungovalo tak, neznám možná jako nikoho jiného, jak oni prostě působili fakt na té stage, i mimo tu stage, vlastně i mimo tu stage. A to vy jste s Davidem od té doby, co jste se poznali, prožili to též, bych řekla, protože to nevzniklo jenom přesně, jak říká, že můžete mít duet, tím to skončí, ale vy jste fakt se poznali blíž a poznávali jste se taky blíž a blíž, tvořili jste kreativně, zpívali jste spolu na koncertech, tak mě by zajímalo, co v tobě utkvělo vlastně s Davidem jako nejvíce, jaká vzpomínka. Tyjo. Já věřím, že jich bude hodně. No, je jich moc. Já jsem Davida i prosila, aby mi pomohl s texty na moji desku další, která v podstatě teď bude vycházet, ale chystala se, nebo takhle, bude to 7 let od toho, kdy vyšla poslední, což je fakt jako dlouhá doba. A on mi s ní vlastně textově jako pomáhal, nakonec ty písničky, co jsme spolu psali, se nedopsali, takže tam nebudou. Ale jsou jako, bylo to, že jsem k němu jezdila domů a psali jsme to a jsem s ním prostě řešila vlastně, o čem chci zpívat a jak to pojmout. A on jednou přijel k nám domů na 3 dny a říkali jsme si, že se dáme takový writing camp, prostě, že fakt budeme jako intenzivně psát. A to jsem ještě byla těhotná, takže to je fakt dávno, asi 2,5 roku. A my jsme nenapsali vůbec nic za ty 3 dny. Já jsem vlastně nešťastná, protože říkám, ty Vogo, tak tady přijedeš, prostě jako super, tady prostě pivínko do rána něco, ale jako pojďme něco napsat. A on mi řekl, víš co, ale mnohem důležitější to, že si povídáme o tom a získáváme ty informace, o čem chceš psát, jaká jsi, co chceš lidem říct, než jako u samotné psání. Nejtěžší je ta cesta pochopit, co těm lidem říct a jak. A to prostě trvá, to je jakoby, to musí být vysezené vlastně. A to jsme dělali a fakt je to tak, že aspoň to jsem si vzala jako z toho pracovního hlediska i teďka, že ty písničky, co dělám, se fakt snažím, aby tam bylo to, co chci tomu světu nebo lidem říct, aby tam byl ten odkaz, aby to bylo o něčem. A vlastně, že to trvalo hrozně a ne kvůli tomu, že se tam točí prostě půl roku kytara, ale že se tam jako musí vysedět to, o čem jako chceš zpívat. Protože ono, když člověk hraje 4 koncerty týdně, tak moc nezbíráte jako tu inspiraci, že jo, ani jako o čem mám zpívat, jako o fakturách, o DPHčku, nevím, prostě jako to je jako o přejezdech na D1, jako tak, jasně, jde to, ale no není to jako to, není to hodnotné. Co lidím přesně, co s lidmi souzní, protože to David hrozně uměl a fakt mi tohle jako zanechal, že přijel, nic mi nenapsali a přesto jsme udělali obrovský kus práce a uvědomil mi to, ale těch zážitků je jakoby obrovské množství a uvědomoval mi jako hrozně moc, no. Myslím, že kohokoliv vlastně potkal, tak fakt se ho dotýkal do hloubky, což je absurdní, že vlastně žádný small talk, jako čau, se máš, čau, zase, ahoj, tak zase tak super, že hrajete, jako, ale byla to velká inspirace pro každého, fakt, kdo měl štěstí Davida poznat.
tak vlastně už jenom to jako v jeho společnosti pobít, bylo to, co stačilo. Že vlastně to bylo fajn. Jako fakt je to, že to tak řeknu, debilní. Že tady není, že odešel prostě předčasně, že v takovém věku prostě by lidi neměli vůbec odcházet. To je úplně šílené a ještě v té jeho situaci jako rodinné, prostě s dětma a tak dále. Je to strašné a zároveň si myslím, že z toho profesního hlediska byl vlastně fakt na jakoby brutálním rozjezdu. A myslím si, že dneska Dýchej to dokáže, že vlastně na ty lidi fakt hrozně zapůsobil a že tady aspoň skrze tu desku ještě fakt jako bude fungovat a žít a ty lidi prostě s ním budou jako prožívat to, co on prožíval v sobě rok zpátky a my jsme o tom ještě nevěděli. Prostě, no. David tady žije s námi, no. Protože má 3 děti no. A to jsou jeho následovci, no. Následující no. Generace, no. Tak, kteří budou snad pokračovat a on se na to dívá všechno z hůry a jak jsem říkala, skrz ty písničky, které pořád jsou a četla jsem, že možná není vyloučeno, že by ještě něco nevzniklo z těch demáčů, co kluci nahráli. Takže děj se vůle Boží a budeme věřit, že třeba se ještě něčeho takového to dočkáme. Je to něco unikátního, ale bohužel život si nevybírá, co kde jak. Evi, tady tento rozhovor nahráváme pro Rádio Ostrava. Znáš to rádio? Znám to rádio. Vlastně. Posloucháš ho občas? Hele, já obecně, já jsem hrozná v tom, že já prostě neposlouchám moc hudbu. A jestli něco poslouchám a jedu v autě třeba, jako tak podcasty, rozhovory, to nejvíc, ale jestli poslouchám něco, tak se normálně to jako divné, umí jako uspěvačky, ale poslouchám rádio třeba jenom jakože, kde je klasická hudba bez zpěvu, třeba, že si odpočinu, jo, že si prostě pustím jenom hudbu, jakože prostě nějaký tady jako 10minutové skladby, prostě kde hraje orchestr, ale vlastně nikdo nespívá, protože já asi neumím poslouchat moc hudbu, aniž bych to řešila, říkám, aha, ano. Tak tady mě prostě, nevím, irituje zpěvnou text, nebo melodie, nebo tady mě to zase baví, jako jo, takže já vlastně vždycky u toho něco řeším, takže málo kdy fakt si zapnu jako rádio, ale samozřejmě Ostravan znám, to jasné, jako no, tak to snic. Já vím. Nejsme tady, prosím, oprvé, že jsme tady doma. Ano, ano, protože ty si podpořila svým videem, stejně no, tak jako David, když tento projekt celý vznikal, tak Aleš Honu z vás poprosila, to je obrovský patron jako celého toho vlastně unikátního rádia, protože neznám, jestli se tak děje něco v České republice, jsou tady, myslím, vytvořil ceny Jantar, kdy no, vlastně taky no. Tento koncept, tento gala večer, tyto ceny ohodnocují umělce výhradně z Moravskoslezského kraje a stejně tak je vlastně zaměřeno i rádio Ostravan. Takže já ti za Aleš ještě jednou díky. Díky, že jsi do toho vlastně takhle s náma šla. Ty tam hraješ. Já tam hraju. To jsem ráda. Jo. To jsem ráda, že to... Tak jsem místňák, no, tak to jsem ráda. Ano. Ne, fakt to se... Děkuju. To jsem ráda a jsem ráda, že to vzniklo, protože někdy člověk třeba podporuje nějaké projekty, které nedopadnou, nebo to prostě nemá dlouho trvání, nebo tak, ale i celý Jantar, i prostě to, že se tady děje, mě přijde fakt unikátní a že ten Moravskoslezský kraj hrozně skvěta. Fakt skvěta a má tady fakt neuvěřitelně hodně talentovaných lidí a muzikantů a je to jako super, že se tomu věnuje pozornost, protože si myslím, že to je něco, na co můžeme být jako pyšní docela, no, že to je fakt jako super. To určitě. Rodí se to tady hezky. Evi, já ti moc děkuji za tvůj čas, za rozhovor celý pro Rádio Ostravan, moc si toho vážíme. Já ti přeju hodně tvůrčí energie, zdravou a šťastnou rodinu, to je teďkom pro vás prioritní. A ještě poslední věc, co bys vzkázal na našim posluchačům, nějakou message, pošli k nám. Message, jakou bych poslala. Jejda, to je takové úplně strašně vždycky Těžké, že člověk může něco říct a vlastně neví, co má říct. Já jsem strašně ráda, že spolu můžeme mluvit teďka, protože letos slavím, což je dost neuvěřitelné, ale 15 let na hudební scéně a je to 15 let od písničky, měl jsem vůbec rád a letos se trošku vracím k těm oslavám těch 15 let a chtěla jsem poděkovat všem, kteří třeba nějakým způsobem podporují moji muziku, nebo je baví, nebo si ji občas poslechnou, nebo zajedou na koncert, že vlastně mi dovolují dělat to, co mě strašně baví a to, co vnímám, že jediné, co nějak aspoň trochu umím a nevím, co jdeho bych měla dělat a jsem ráda, že můžu díky tomu prostě se živit svým hobby, takže jsem chtěla za to poděkovat, protože to vůbec není tak samozřejmě a každému bych přála, aby se živil tím, co ho nejvíc baví, protože to je velký dar, takže děkuju vám.
Eva Farna děkuje vám, posluchačům Rádia Ostrava, protože to vy jste ti, díky kterým může tvořit a fungovat. A co víc, dobré ráno, Milád. Eva Farná, David Stypka. Mějte se krásně, užijte si tento pořad. Ahoj. Děkujem, ahoj.